Město Svitavy dostalo své jméno podle řeky, která pramení v jeho blízkosti. Prožilo bohatou historii, která se vepsala do jeho vzhledu a architektury. Seznámíme vás se zajímavými místy, která určitě stojí za to navštívit. Začneme na náměstí, které patří k nejdelším oboustranně loubeným náměstím v České republice. Svůj vzhled získalo po velkém požáru, který zachvátil město v roce 1781 a téměř celé jej zničil. Trvalo více než 20 let, než se podařilo město opravit do dnešní barokní podoby. K nejstarším domům na náměstí patří stará radnice a dům Umouřenina, který patřil svitavským burgmistrům a později se stal zájezdním hostincem. Právě zde v roce 1776 přenocoval císař Josef II. Ve Svitavách pobývaly i další významné osobnosti. Například v roce 1800 se zde na zpáteční cestě ze Švýcarska do Ruska zastavil a přenocoval generál Suvorov. Další dominantou svitavského náměstí je kostel Navštívení Panny Marie. Původně románský kostel byl postaven kolem roku 1250, později několikrát upravován a do dnešní barokní podoby byl představěn v roce 1781. Od roku 2005 je veřejnosti přístupná věž kostela, která slouží jako vyhlídka na historické náměstí a okolí města. V blízkosti kostela se nachází Mariánský sloup. Byl postaven v roce 1703 a připomíná morové rány, které se nevyhnuly ani Svitavám. Dominantou dolní části náměstí je Otendorferova knihovna, která vlastnila více než 22 000 svazků a byla největší německou knihovnou na Moravě. Nese jméno svitavského mecenáše Valentina Oswalda Otendorfera. Ten musel kvůli své účasti v revolučních bouřích roku 1848 opustit Evropu a vycestovat do Spojených států amerických. Zde se dokázal prosadit a stal se významnou a bohatou osobou. Na rodné Svitavy nikdy nezapomněl. Z jeho daru byla postavena kromě této knihovny také nemocnice, sirotčinec a další budovy sloužící k sociálním a charitativním účelům. Pamětní deska věnována tomuto šlechtnému člověku byla odhalena v roce 2000. Nejstarší dochovanou stavbou ve Svitavách je kostel svatého Jilí. Byl založen litomyšlskými premonstráty někdy kolem roku 1150 na místě takzvaném Stará Svitava. Premonstráti se však dostali do sporu o toto území s olomouckým biskupem Brunem ze Schavenburku. Tento spor byl vyřešen ke spokojenosti biskupa Bruna na 6. listopadu 1256 smírčí listinou, která je považována za zakládací listinu města Svitav. Tímto se Nová Svitava stala městem podřízeným olomouckým biskupům a patřila jim s malými přestávkami až do roku 1848. Původně románský kostel svatého Jilí byl v 17. století přestavěn do nynější raně barokní podoby. Ke kostelu patří také městský hřbitov. První zpráva o tomto hřbitovu se objevila v roce 1568. Ve starší části hřbitova se nachází řada hrobek významných obyvatel Svitav. Z nedalekého objektu bývalé Etlovy továrny vznikla moderní stavba víceúčelového kulturního a vzdělávacího zařízení s názvem Fabrika. K novějším stavbám ve Svitavách patří i sportovní hala na Střelnici, která je víceúčelovým sportovním zařízením pro mezinárodní soutěže. Uvedena do provozu byla v roce 2001. Nově zrekonstruovaný je i svitavský stadion. Najdeme na něm fotbalové hřiště, tenisové kurty, dětská hřiště, inlineovou drahu, plochu pro lední hokej a další místa vhodná pro volnočasové aktivity. Vraťme se ale do historie a navštívme park Jana Palacha.
Nachází se u Langerovy vily, kterou si nechala postavit bohatá rodina Julia Langera. Poté, co se dostala do finančních potíží, musela vilu prodat. Dnes zde sídlí městský úřad s panem starostou. Dominantou parku je sousoší mateřské lásky, které nechal postavit Valentin Otendorfer na počest citu, jehož si nejvíc cenil. V parku se také nachází pamětní deska věnovaná svitavskému rodákovi Oskaru Schindlerovi. Ten se zapsal do světové historie záchranou 1200 Židů v období nacistického holokaustu. Poslední zastávkou naší procházky po zajímavých místech Svitav je židovský hřbitov. Byl založen v roce 1892. Za druhé světové války byl z velké části zničen. Dnes jsou zbytky tohoto hřbitova upraveny a zpřístupněny veřejnosti jako památka na židovskou komunitu, která žila ve Svitavách. Všechna místa, která jsme vám ukázali, svědčí o tom, že si Svitavy ve své historii prošly obdobím rozkvětu i úpadku. Pokud si najdete čas, projděte se po místech, která připomínají radosti i bolesti tohoto zajímavého města. Určitě nebudete litovat.